Welcome to Okna Zelenky. Vítám vás opět u Crash Bandicoot Insane Trilogy. A teď to bude rovným skokem přes potok. Ano, polezeme potokem. No. Díky tomu, že jsem prostě ráno musela pro výplatu, takže se nemohla natáčet ráno. Tím pádem tam taky máte ten světelný pruh, co pak jsme někde, kde tma pár hodin, nebo jako já nevím, co pak jsme prostě, já říkám, nevím, kde, prostě už je zkrátka vidět až. Já říkám, tuto úroveň jsem se dělal poprvé hrozně dlouho. Cože, to jsem taková ale blbá, už jen do začátku. Jo, tuto úroveň mi poprvé dala hrozně zabrat a nejspíš mi dá zabrat i teď. O, krása, hned první žeton. Nalist naskočit. To je zase kmen. Opatrně musíme. Lekníny se rychle potápí. Ty krásu, teď to taky bylo pěkně těsně. Aha. Čekám na rybu. Opatrně, hlavně opatrně. Říkal, dělal jsem tu úroveň fakt jako hrozně hodněkrát. A mám dost životu, takže bych to mohla dát. Je, opatrně. Doleva. To je blbec. A rychle pryč. Další žeton, bez obezva, vypadá to zatím. Sajku, dokud nedojde na masožravky, žáno. Cože, mě dochází baterka. Já nevěděla, jak to vůbec s tou baterkou mám. Tak možná ty tři úrovně nestihnu, takže pokusím se stihnout, co nejvíc to půjde. Aspoň abych dohrála jednu úroveň, když už. Říkám, nedivte se, že jsem momentálně dost zamlklá teďko, protože říkám, já se fakt nechci vyflákat, prostě nebo sežre, nebo nějak, něco. Pryč. No ještě jednou. Pryč. Teď pryč, roztočit, odspinovat zase. Pryč. Já jsem si naštěstí zapamatoval, že ty krabice, na které můžete skákat víckrát, tak na ně musíte skočit pětkrát a pak prdnout. Tak abyste neskákali furt a pak se nepropadli. Člověk musí počítat do pěti a pak pryč, zase na další musí. Tak na to jsem právě přišla nedávno. Dolíst. Hej, ty Mejde! Já nevím, jestli ještě Mate Crash nebo ten list. Asi jsem myslela spíš ten list. Tak pojď, pěkně, pěkně. No, ten se už pěkně není. Ty ty tam taky skočil pěkně na krajíček. Ne, tak z hurta. Cože? To, že bylo dneska takhle lehký? Někdy taková doba, dneska taková rychlovka. Asi jsem šikovná, protože vím, že mi dochází baterka, takže toho času mám možná ještě méně, než by ho bejvala jinak měla. A takže to vypadá, že nás čeká příště boss fight první. No, boss fight. Spíš v úvozovkách, že tady ty boss fighty nejsou tak velkolepý, jako já nevím, kde třeba v Rise of Tomb Raider, ten mě to zrovna tak první napadlo. No, a teďko nás bude hodně ten balvan, ajejej. Když ne teďko, tak ho příště. Ježi, teďko jsem koukal nějak do počítače, že se mi nepřišla pošta, pak mi došlo, že by mi to bejval cinklo. A to tak bruchá nejsem, to bych nepřeslechla. Jo, Crash Dash. Ajajaj. Takže zase směrem k obrazovce, to je blbý, nevíte totiž, co je před váma. Takže jo, nasměrujeme Crashe směrem k obrazovce a bude to snad nějak.
No. A když to je takhle, tak jo, rozšvak tam ty manga. A už to jede, už to jede, už to začíná jízda. Teď bacha na tu zpomalovací krámy. Juchu, unikli jsme. První zastávka. Checkpoint a jedeme dál. Je! Yeah. Pojď, pojď, pojď. A ne do díry. 9 životů, to není dobrý, fakt to není dobrý. Ty voko běž. Jo, tady jsou ty elektrický tento nons. Cože? Hej, jako, hej. No, on by se fakt hodil, kdyby si v obrazovky mohl vyběhnout a skočit mi do obejváku. Aspoň by už byl zachráněný. Hej, teď to přeskakuju, tak co je? Já mám nějak spocený palec, asi to bude tím. Vždyť jsem to mačkala, vždyť vždycky skáču a... Hlavně, že koukejte, vidíte, co dělám, já dělám prostě tohle, že tím prstem takhle stojí a on to nic netento. Prostě naprosto nic nedělá. Že mě fakt jako propuzuje palec, to nekecám, prostě šílenost. Juchu, super, teď mě to nezbrzilo. No, to jsme potřebovali jako stůl teda. Aha, on tam byl strop, já nemohl pořádně vyskočit. A ne, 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 ne. To teď je to zase jen tak, tak. Mě tam nebyly ty krámy. No jo, máš smůlu, ven vyběhnout nemůžeš. Dobrý, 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 jedeme dál, super, super. Bacha na tu ty krámy zase. Známe, jak to s Nitrem dopadá, sice jste ve videu nikdy neviděli, jak jsem chcípla s Nitrem, ale já vím, co se stane prostě. To! Já bych myslel, že ten tom kamenu věnu do rány. No, valicí mu se kamenu. Šutrákovi. Tak počkat. Kde se velicí kameny objevily dřív? V Tomb Raideru nebo tady? Já bych řekl, že spíš tady, protože velicí kameny jste měli až ve dvojice Tomb Raideru. Co? What? To jsem spadla. A velicí kameny se už měli věn, že se vkrešily, takže jako to asi takhle. I když já nevím, protože já ten Tomb Raider jedničku prostě pořád nehrál, většinou jsem to cheatovala a přeskakovala level. Je. Yeah. Radši ne. Měl vám chcípnout a tady to není dobrý. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Jeden, jedna, dva, tři, čtyři, pět. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. No vidíte, takhle. A to už jsem nemohla. Ach jo, já potřebuju ty životy. Nebo se na to vyprnu? Hele, pak si je nahrabu, já se na to radši vyprnu. Je, na to popohání pěkně. Ale se ne, tak dostaneme život tak jako tak. Říkám, se ne, to ještě budu hrát jednou. Po natáčení, takže si myslím, že si pohodíš se můžu nahrabat.
Je. Ty jo, říkám, to nám určitě asi zase na poslední chvíli, protože ten sok pak nevypadá moc dobře. Hlavně dejchat, žádný strachy, prostě být v pohodě. A já si myslím, že to zvládneme. No tak dobře, teďko ne zase. Já mám jenom 4 životy. No aspoň, že máš nějaký, taky by si mohla mít už ten nultej. Nevadí, nevadí, dobrý, dobrý. Teď se necháme popohnat. Vždyť jsem to mačkala a ještě včas bych řekla. Nemůžu dýchat. A pojď, pojď. Byla by nevěrně a pojď, pojď, pojď. Jo, super, super. No. Nějak jsem to dala. A pak jako v tom druhém dílem a tam těch životů sakra málo. No, zase jsem jenom opět otevřel boss fight. Takže příště to bylo 7 boss fighty, to si aspoň odpočinu. Ty jsou pak jako úplně jako hračka, když přijdete na ten princip, o co vlastně jde, co to po vás chce. Takže to pak snadí. A tady to snadí nebude. Říkám, vyprnu se na Benny, na všechno okolo, na manga, co seberu, to seberu. A hlavně to nějak dojedu. Jo, tuto úroveň mě taky dost potrápila. Vypadá to, že v dnešní části byla v pohodě jenom ta první úroveň v prvním levelu. I když moc dobře víme, že už to první není, že už to bude nějaká... Jo, pátá to bude už. Making waves. A je. No tak jedem. No takhle. Já radši nebudu makrovat. No to je jedno, dlabem, dlabem. Aaaa, to háje! A všechno od začátku. Aspoň, že tady mám víc životů. To si nemůžu zase tak stěžovat. Říkám další bláznivina jako na té čínské jízdě, to je taky díl. No, tak nic, no. Co se stalo? A jak se to stalo? Já jsem totiž nechtěla zase skočit tomu blbcovi do loďky. To mě pak majznou pálem a byl by taky konec. No, pěkně. Ty jo, zase jen tak tak. Ty krása, co to bude těsný. Oh.
A ty manga, hezky, hezky. Stůj, stůj, jo. Ne tak z hurta. No, Krystele, pojď, pojď, pojď. Ne, ne, ne. Já na ty skokanky dlabu, znám se, mohla bych skočit pěkně. Na ty bomby, a to bychom nechtěli jistě. Přepak by co? Celý level byl znovu. Aaaa! Jsou tady houpe všechno. Vůbec s loďkou, tak to naperu na chvíli. Už to je zase tohle. Zmizni, bombo! To bylo zase jen tak tak. No, nakonec to tak hrozně nebylo. No, protože jsem nešla po těch krabicích jako jindy. Že to by byla mrtvá zase, než bych se potočila. Chtěla jsem to, baterka neselhala. Tak snad mě ještě nechá domluvit. Takže jo, všechny diamanty v první části, takže příště nás čekají ty boss fighty. A to už bude horší. To se dostaneme do další části a to už bude těžší část hry. A to by bylo od páté části z hry Crash Bandicoot Insane Trilogy tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.